Zdarec, vítám tě u dalšího videa. Máme tady k dneska BMW E46 s motorem 320. Je to benzín, 6 válec, 125 kW s 5-stupňovou automatickou převodovkou. Tohle auto jsem vykoupil asi tak měsíc zpátky od zákazníka, co jsem tady naposledy servisoval Audinu A6, takže mi ho nechal za přijatelné peníz s tím, že si to auto dám do pořádku. Je tam potřeba udělat karosářskou, tady ta pravá strana je chycená docela, ten blatník je na výměnu, plus puchýře na zadním lemu. Jo, ale není to tak nejhorší, prostě dá se to dát dohromady, ty auta celkově, tady ty 46 trpějí na korozi, jo, takže je to zachranitelný, není to tak hrozný. Po technické stránce to auto jsem celou dobu servisoval, co ten majitel si ho koupil, bylo dovezeno z Německa, takže ty 3 roky to jezdilo ke mně, vím, co se na tím autě dělalo. Je tam hromadu věcí, nějaký videa, když se podíváte zpětně, jsem natáčel z toho servisu. Takže fakt se tam toho dělalo dost. To auto bude příští rok, asi koncem jara, začátkem léta, bude na prodej, až bude v pořádku, až si budu jistý, že na tím autě nic není. Teď jediný po té technické stránce, jediná věc, co je potřeba udělat, je výměna těsnění pod ventilovým víkem plus svíčky a výměna oleje v automatické převodovce. Takže v tomto videu se budeme věnovat tomu těsnění pod ventilovým víkem a příští video natočím zvlášť výměna toho oleje v té převodovce. Takže jdeme na to. Udělal jsem si tady v motorovém prostoru trocha víc místa, že jsem udělal to nasávání do té kabiny, jo, kde je vlastně umístěný kabinový filtr. Jo, motor mám odkrytovaný, odpojený, tady mám zapalovací cívky. Tady už mám vytáhlou zadní zapalovací cívku, která vůbec nebyla dotáhla, to tam prostě takhle lítala úplně. Takže to jsem si už vytáhl, někdo už tam řešil ty cívky, jo, protože 3 cívky jsou už neoriginální, jsou od NGK. Takže už tady byl asi nějaký problém se zapalováním. No a jsou zvědavé, jak budou vypadat svíčky. Tady na tím ventilovým výku je vidět únik oleje. Že on to tady stíká na ty výfukové svody. Takže si teď demontuju zapalovací cívky. No, tady máme jiný šroubek, torxový. Tak pomalu pokračujeme dál. Zapalovací cívky jsem demontoval. Jo, tady když se podíváme na ty svíčky dovnitř, jo, tak tady to je docela čistý. Tady nám zůstal kousek gumy dole z té zapalovací cívky, takže to budeme muset vyčistit. Ale tady už máme olej. Jo, tady vzadu na tím 6. válci, když to bude vidět. Ta svíčka je utopená prostě úplně v oleji, takže to budu muset nějak odsát. Jo, ať tu svíčku můžu demontovat a ten olej mi nenateče do válce. Jo, takže ty otvory před tou demontáží prostě pořádně vyčistit. Otvory pro svíčky mám vyčištěny. Použil jsem odmašťovač na brzdy. Tady ten poslední válec jsem musel trošku ještě vyškrábnout šroubovákem, tam byl fakt nános. Ale svíčky si tam zatím ponechám, protože budu sundávat ventilový víko a prostě nechci, aby do toho válce mi něco spadlo. Hlavně tady jsou přišroubeny osmičkama. Na osmičku klíč ty kostřící kabely, jo, co kostří vlastně zapalovací cívku. Jo, tam je taková matička. Jo, tak prostě tam je lepší prostě tu svíčku si nechat. Jo, tohle nechceš, aby ti spadlo na píst. Ta matička. Jo, takže jdu teď sundávat ventilové víko.
Ventilový výkon mám odšroubený. Chtěl jsem jenom zmínit, že prostě oddělej si kompletně ty šrouby, no ty matice a i s tím těsněním a i s tou podložkou kovovou, protože nechceš, aby ti tam zůstalo něco přilepené na tým ventilovým výku. A pak při té manipulaci, vlastně když to sundáváš, ti něco spadlo do toho motoru, jo? Takže ty si to takhle celé všecko posundávej, aby tam zůstaly takhle jenom ty štefty. Jo, takhle už to mám teda nachystaný, takže můžu sundat to ventilový výko ven. Tady si to trošku uvolním šroubováčkem. No, to je přilepený na to těsnění. Jo, teď si pokusím jednou rukou to nějak sundat. Nánosy spáleného oleje. Teď budu muset všechno krásně vyčistit. Jo, tady po sundání toho ventilového víka je vidět, jak ten motor je celý zadrbaný. Jo, takovýhle nánosy toho karbonu. Jo, to je mazec prostě, jo. A to de facto to auto celou dobu, co bylo dovezené z Německa, jezdilo ke mně na servis, takže pravidelně poslední 3 leta se měnil olej po 10 000, jo, ale na palubním počítači byl nastavený už z Německa interval výměny oleje 25 000, jo, takže to je důsledek té pozdní výměny toho motorového oleje, že ten motor je takhle zanešený. Ani pak už to nezachránila ta častá výměna toho motorového oleje tady u nás. Takže tohle všechno musíme vyčistit. Tak, svíčky z motoru demontované, jsou tam 4-bodové božky, platinium. Jsou teda úplně hotové, jo, hlavně jednička, čtverka, pětka, šestka zanešený. Jo, nevím, jestli to bude vidět, jestli to zaostří. Jo, abych se přiznal, my jsme na tu preventivní výměnu těch svíčení nějak zapomněli, takže jsme to nechali dojít do takového stádia, kdy to auto začalo hůř startovat. Naskákalo tam po diagnostice nějaké chyby, tam naskákaly. Jo, takže uděláme výměnu svíček, dáme nový těsnění pod ventilový výko a doufejme, že už tam žádné chyby neskáčou. Jo, takže teď už budeme pokračovat tím čištěním a zpětnou demontáží. Pak už se budeme věnovat jenom výměnou oleje v automatické převodovce a po mechanické stránce to auto by mělo být cajk. Jo, tady mám na stole to ventilové víko. Tady to těsnění je ještě jakž takž, jo, ale tam většinou trpí tady to těsnění kolem těch svíček, jo, protože tady jsou vyšší teploty. Jo, takže to je úplně tvrdý, jak beton. Jo, tak tady to začne propouštět jako první kolem těch svíček, jo, proto na tím 6. válci ta svíčka byla zaplavená. Jo, takže všechno vyčistím, ať se to už může začít kompletovat pomalinku.
motor mám vyčištěný, nachystaný. Ventilové riko taky vyčištěný. Mám na stole nachystaný těsnění nový. Tady nachystaný nový svíčky. Takže jdu kompletovat. Ventilový výko mám lehce chycený na motoru. Samozřejmě předtím už jsem si tam raději našroubil svíčky, ať mi tam něco nespadne na píst. Jo, takže už mi tady chybí 4 matičky s těsněním. Jo, pak dotáhnu. A co jsem chtěl zmínit, před tou montáží toho ventilového výka si pod těsnění tady v těch místech, kde je ten půlměsíček na vačkách, lehce máznu silikon, úplně lehoučce prostě. Ať na těch hruškách mám jistotu, že to těsní. Jo, pak ještě tady v tom spoji, tak tady taky lehký film úplně silikonu. Jo. Už jsem si zpět na ventilový výko natáhl elektroinstalaci pro zapalovací cívky. Tady mám nachystaný, takže už je tam můžu nasázet jak doma na zahrádce. Akorát jsem si ještě vyměnil tady ty šuliny gumové, co vedou z té cívky ke svíčce. Jo, objednal jsem originál Bosch, co tam mají být. Jo, protože ty původní už byly takový zbídačený. Takže to je už všechno v pořádku, ať se k tomu nemusím vracet nějak. Před montáží cívek si začátky tady těch šulinů gumových stříknu silikonovým olejem, jo. Protože pak, když to chcete vytáhnout, tak ono se to rádo přilepí na tu svíčku a prostě to nemůžete vytáhnout ven. Jo, takže veškerý tady ty začátky si stříknu tím olejem, jo, ať se to tam prostě nelepí. Tak udělám zkoušku, než to zadekluju, tak to ještě nakopnu, kdyby náhodou něco, tak to nemusím zase rozdělávat. Takže jo, asi v pořádku všecko. Tak tohle bychom měli hotový. No, teď tady dám to nasávání kabinového filtru a můžu se věnovat automatické převodovce, kde si v příštím videu vyměníme olej.
Motor mám už zakrytovaný, přišroubený nasávání do kabiny a poslední operace je nový kabinový filtr, který se tam pokusím nějak jednou rukou nasadit. A to vždycky musí zaskočit do těch zobáčků. To. Takže to je pro dnešek všecko. Příště se budeme věnovat automatické převodovce, výměna oleje. Takže se mějte, čus.